Tohle jsme nostalgie. Ne, vlastně jako vůbec zvláštní, že se tomu říká hloupý telefon jenom na základě toho, že někdo něco pojmenoval chytrý telefon. Jo? Že vůbec se jako musím vymezovat tím, že tomu říkám hloupý telefon, takže asi bych tomu říkal jenom prostě telefon. Mně třeba občas od nějakých lidí přijde SMSka, která je plná jenom čtverečku a nejsou tam žádný obrázky. V podstatě to, že já nemám aplikaci mobilní ve smartphonu, tak mě určitým způsobem diskriminuje. Nevím, prostě proč bych někomu měl potvrzovat, respektive ne někomu, nějakému systému, že prostě se účastním nějakého callu. Když se domluvíme, já s ním počítám, budu tam, ale jako fakt odmítám kvůli tomu něco odklikávat. Jako sbírat lajky na někom, kdo ani nejsem já? Nechci říkat, že ta věc je jako ďábelská, jako zlá. Jenom říkám, že jako hodně lidem se to může vymknout z rukou. No, jestli já chci nebo nechci používat nějakou věc, to je jako moje svobodná volba, neměl by do toho být nucen a stát by neměl používat podmínky, kdy mě nutí používat vlastně nějaký věci k tomu, abych já mohl být občanem.